Zpěvačka Lenka Filipová zahájila svým vystoupením v pátek 13. března koncertní sezónu na Dobřížském zámku. Zrcadlový sál byl zcela vyprodán a diváci byli natěšeni na výjimečný večer. Koncert se stal jedinečný především tím, že Lenka Filipová je jediným českým i slovenským interpretem, který spojuje klasickou kytaru se zpěvem. Během večera zazněly největší hity Lenky Filipové jako Zamilovaná, Prý se tomu říká láska či Za všechno může čas. Tak ještě jednou krásný večer, paní Filipová. Máme za sebou krásný koncert s úžasnou atmosférou. Jak jste se ho užila vy? Já krásně. Jako opravdu byl to pohodový koncert a lidi byli moc fajn, vnímaví, ale přitom krásně reagovali a bylo taková teplá atmosféra, taková vřelá. Tak. A jste na Dobříši poprvé, anebo jste už na Dobříš někdy zavítala? Pamatuju si, někdy ve studentských letech jsem tady měla nějaké vystoupení, ale už si ani nepamatuju, myslím, s nějakou hudební školou nebo s něčím takovým, ale samostatné vystoupení jsem tady poprvé. Vašimi nejslavnějšími hity se právě mimo jiné stala píseň Zamilovaná, Prý se tomu říká láska. Hrajete tyto písně stále ráda, a nebo už je to za ty léta ohrané pro vás? Za ta léta to není ohrané, protože já jsem si dobře vědomá, že vlastně ty písničky mě, a jmenovali jsme jenom tři teďko, jo, ale mám jich spoustu, samozřejmě mám opravdu velkou banku takzvaných hitů, které jsem si napsala, málo jediná Zamilovaná je vlastně převzatá, ale jinak většinou jsou jako z mýho pera a tak jako si právě jednak toho vážím, protože udělat hit je vždycky velmi složitý a nikdy nevíte, co z té písničky, kterou napíšete a která vznikne, tak co vlastně, jakou bude mít odezvu a jaký bude mít dopad na publikum. A myslím si, že právě těm písničkám já vděčím za to, že jsem si za léta budovala vlastně svoji široký publikum. Já mám opravdu hodně, zjišťuju to i teď po letech, že to publikum mi zůstává a stále chodí, rozrostlý už o další a další generace, takže je to asi způsobený i tím nástrojem, kytarou, protože v rodinách se hodně, kytara je oblíbená u nás a hodně se na ní hraje a doprovází ty písničky, takže proto i třeba si můžu dovolit představovat tu klasiku, víte, má to svůj rub a líc, že vlastně díky písničkám zase můžu ještě víc tu kytaru představit zase v jiném světle, takže písničky nikdy jsem nepodceňovala jejich prostě význam a hit je prostě od toho, aby se zpíval a když ho budu zpívat třeba 300krát nebo 1000krát, tak prostě od toho jsem prostě interpret, profesionál, který ho musí vždycky profesionálně zaspívat. Jste právě i mimo jiné studovala ve Francii, je vám Paříž blízká? Nejenom Paříž, no celá Francie v podstatě má svoji historii a ta mě vždycky učarovala, protože ta řeč, že jo, ve spojení s historií a s kunštem, který prostě tam za staletí vznikal, tak je opravdu z čeho brát a co se učit, ale to máme v každé zemi něco, to je Anglie, já jsem i anglofil, takže jako nejenom v frankofoně zaměřená, takže nemám problém se nějak tak proplejtat těma vlivama. Cítím se opravdu velmi dobře všude, kde jsou fajn lidi a kde se něco nového můžu dozvědět a kde mě hezky přijmou. A vidíte nějaký rozdíl mezi zahraničním a českým publikem? Tak jak kde? Já si myslím, že teď už je to trošku lepší. Byli jsme takový jako zakřiknutější publikum. Teďko si myslím, že už reagujeme tak jako otevřenější, ano, bouřlivěji. Třeba i reakce jsou
takový bezprostřední hned potom, což mám ráda právě. Mám takový ten jižanský způsob daní najevo svých sympatí, mám ráda. Jo? Ale pak zase musím říct, že máme i publikum, který prostě je vzdělaný, třeba by zase klasika, tak prostě, když dělám abonentní koncert, jenom kytarový, tak tam jsou taky lidi, tam určitá sorta lidí, kteří třeba zase moc nechodí na písničky, ale zase prostě si ty písničky rádi poslechnou, ale prostě zase se rádi něco ode mě dozví o kytaře. Já myslím, že jak kde. Chází z vás krásná pozitivní energie. Kde berete tuto energii, kterou pak právě předáváte těm svým posluchačům? Jo, no to je dlouhodobý trénink. Prozradíte nám ho? No, to nejde jen tak prozradit, to je mnoho let prací tady vůbec s vesmírem a s tím, co člověk dělá, a hlavně prací s muzikou. Já si myslím, že je to v muzice, že jsem si prostě zvolila já jako na náplň svoji jako profesi, ale je to opravdu, je to magie, je to úžasný, ta muzika je nesmírně léčivá a je to velká kamarádka. Ať ji děláte profesně třeba na úrovni prostě špičkově jako profesi, anebo jenom jako koníčka. Vždycky ta kytara, samozřejmě pro mě to je vždycky spojení s kytarou, s mým nástrojem, ale i jako uznávám všechny ostatní nástroje a zpěv a prostě textařinu. A myslím si, že to je prostě krásný mix prostě kumštu, který vás naplňuje a který, když se propojí správně dohromady, tak opravdu vznikne úžasná energie, která nejenom léčí ty lidi, kteří prostě přijdou nebo jim něco dává, ale i vlastně to dává vám, protože vás prostě propojuje s univerzem a vůbec. Je to krásný. Muziku bych doporučovala jako opravdu takovou zásadní věc. Říkám jenom jako doping takovej do života. Dobře, děkujeme. A na závěr nám prozraďte, máte nějaké své životní moto, kterým se řídíte? Moto? Je, ono jich, bylo by jich víc, ale snad možná... Aby jsme prostě se starali hlavně sami o sebe a snažili se poznat sami sebe. A pak se tím pádem budeme tvarovat i vzhledem k ostatním. Budeme se jinak chovat, budeme se jinak cítit. Prostě je strašně důležitý, co my tady jako originály prostě vytvoříme a co z nás vlastně budou ostatní mít a my vlastně jak se propojíme s ostatními, protože jinak ten život vlastně je o tom, je o věčným takovém jako studiu sama sebe a pracováním na sobě, protože ta duše, když sem přijde vlastně do tohohle života, věřím na karmu, takže když přijde do tohohle života, tak se něco má zase novýho přiučit.